Tak to dneska tipuješ, dědo. Já taky tipuju 2-0. To je náhoda. Taky tipuju 2-0. Co ty máš, kolik tipuješ? 2-1 pro nás? Pojďme se společně podívat na sestavu domácího Slavijského klubu. Dneska Slavia Praha! Podíváme se na sestavu tak, jak jí dnešní utkání poslal hlavní trenér pan Jindřich Trpišovský. Prace s číslem 1, Ondřej Kolář! Pane, vidět, jeho sravě.
Thank you.